Tohle to přece není obyčejná vražda. Udělal to nějaký deviant. Nějakou taktiku, ne? Já nic jiného než trpělivost nemám. Ale funguje vám to. Jak moc je ten váš vrah inteligentní? Toto si naozaj urobil. Jmenuje se Hojer. Prichádza nový Vojo originál. Asi myslím, že by ses na něj měl jít podívat. Metóda Markovič Hojer od 26. januára iba na Vojo.